Ahoj, jsem Lucie Oettinger a jsem jedna ze zakladatelek Bez trestu. Chtěla bych vás pozvat na pochod proti sexualizovanému a domácímu násilí, který se uskuteční už tenhle pátek 4.6. od 17.30. Je to extrémně důležitý téma, který se dotýká obrovského množství lidí každý rok a proto si zaslouží veškerou pozornost, kterou můžeme věnovat. A teď je super čas se tohoto téma postavit, protože lidi poslouchají. Takže pochod 4.6. 17.30 Palackého náměstí. Díky moc.